Ty prdě, tam jsou hočky. Máme vybrat, máme se ty. A co ty jsi chtěl? Co? Takovýho broučka, takovou berušku? Ne, e? Ty jsi tak šikovnej, ty ani nebrečíš. Ty prdě, já vidím dinosaura asi. Ty brdě. To já to tak. Jo? Tak a jak řekneš? Děkuju. Ještě kuchynko? Děkuju. Spadlo.